Ahoj, moje jméno je Ondřej Vrabec a dneska jsem si pro vás přichystal představení hry Člověče, nezlob se, kterou vyrábíme v různých velikostech. Ta recenze by vám měla pomoct v tom, která velikost postavičky je pro vás ideální. Začnu tím nejmenším provedením, to je 8 cm člověče, nezlob se, nebo ta postavička je 8 cm vysoká. Tomu dostanete hrací kostku, která má 54x54 mm. K tomu je hrací plocha, ta vypadá takhle, je to banerový plátno, dost často se na to tiskne venkovní reklama o rozměrech 62x62 cm. Celý to dostanete zabalený tady v tom papírovém tubusu, takže to můžete úplně krásně přenášet. Hra je ideální třeba na stůl, dá se hrát třeba i doma na stole. Další provedení je 15 cm, tady vidíte, že ta postavička už je o něco větší. Je to moje větší kostka, ta má 6x6 cm a jsou dvě možnosti hrací plochy. Jedna z nich je saténový ubrus, který rozložíte třeba na stole, anebo tady ten banér, vidíte zase, že je o něco větší, tady je to průměr kruhu 120 cm. Tady ta hrací plocha se dá použít jak na to 15 cm člověče nezlob se, tak i na to 30 cm. A můžete vidět tady, vidíte, že i ten košík, který se k tomu dodává, už je docela velký. No a poslední provedení, to je 45 cm, to vidíte tady. Tady doporučujeme, pokud děti budou chtít hrát o člověče nezlob se, aby rodiče už jim pomohli, protože ten košík je docela těžký, jedna ta postavička váží něco kolem 1 kg. A tady jsou dvě možnosti provedení hrací plochy. Banér, podobný tady tomu, akorát, že má rozměry 2x2 metry, a nebo ideální provedení je zámková dlažba, kdy si tu dlažbu vlastně dáte, že si tu hrací plochu sestavíte dle libosti. Tak jo, doufám, že jsme vám trošku pomohli v rozhodnutí, který člověče nezlob se je pro vás ta vhodná volba. Díky a mějte se moc pěkně.